Cože? Kde se to bořilo? Když se to tady bořilo? Když to tady hořelo? V roce 1600 a něco. Počkej, já jdu teďka, já jsem tady pozvaný, tak se jdu podívat, jak to tady vypadá. Je, podívej, inkvizitor. Inkvizitor a čarodejnice. Ježiš, já úplně má, ještě nejsem ženská, ty. Ještě, že nejsem ženská. Tady stoly připravené. Táně fotí, video paní ředitelka tady. No. Dobrý. Tady je zázemí veškeré. Tady je paní Jana Sitová, naše hospodářka. A tady bylo taky něco. Jo, podívej. Všechno holky včera pekly, koukej. Co tady mají připravený? Tady se včera maloval nějaký obraz. A tady taky toho koukej. Jo, tady se bude grilovat dneska, vidím busty. Tácky připravený. Tady se vaří kafe. A tady mají holky kancelář. Vidíš? A už se to stěhujou. Tady se to všechno chystá, letáky. A na stěhu. Všechno se programuje. No. Tak se vrát, vrát se pro něj, víš, já počkám. Takže inkvizitor rozdává interview.